Takže čaute, ja som Moon a ja vás vítam u mojeho ďalšieho videa, tentokrát som tu s Galilom. Ahoj! A dneska som tu s mojimi dvoma hostiami, Lantarkingom. Čau. Ktorý je boss na Starcrafte a dneska som tu aj s Kadáčom, ktorého ste mohli vidieť v Skywars 10 alebo 11. 11, čau. Áno. A dneska si ideme zahrať minihru, ktorú hral aj It's Jerry and Harry. It's Jerry and Harry. A je to minihra menom Football. Je to vlastne Redstone, Redstone založená mapa, ktorá vlastne to je futbol, tým, že tu na budeme mať vlastne loptu ako villagera a dostaneme knockback veci a s tými knockback vecami musíme villagera buchnúť do bránky. Takže my si tu na pripravíme a môžeme hneď začať. Jo, a Mune, nechceš ešte vyresetovať aj to skore? A hej, budem to vyresetovať. OK, takže za chvíľu sme späť. Takže my sme už pripravení, urobili sme si armor a teda všetci si zapnite survival a každému vám dám loptu. Každému vám dám loptu, ktorú budeme villagera boxovať, takže ty tu máš. Nechoďte nikto do kadačového. Galilo, ty tu máš tiež. Vlastne tieto tu sú podľa knockbacku od najsilnejšieho, či od najslabšieho po najsilnejšie, takže... Tak. Vydrž, ja si to nejako tady srovnám, abych vedel. Mám dvakrát shoot a jednou pás. Ja mám dvakrát pás. Okay, a to je short shoot. OK, to je jedno, proste poďme. už idem zapnúť loptu. Už idem spavnúť loptu, nikto sa jej ani nedotkne. Hej, takú teda pocem. OK, takže 3, počkajte, ja si to ešte usporiadam. Áno, počkejte. Dobre. OK, Galilo, takže my dvaja sme tým, oni dvaja sú tým. 3, 2, 1... Počkajte. Aj zle počkám. Fuck. Dobre. 3, 2, počkaj, každý sa postaví tu na tú najdlhšiu čiaru a do boku, tak ako som ja. Hej, tak. 3, 2, 1... Jo! Áno, daj si na to high five, Galilo. Poďte, high five. High five! Ako rozhrávame my. Ne. OK. Tak, villager. OK, ja idem spavnúť nového villagera. Takže zatiaľ je to 1-0 pre mňa a Galila. Archanti. Dobre, počkajte na mňa. Tak to sa máme, že jo? 3, 2, 1... Wow! Idem dozadu, Hej, ale tak víš co, on normálne vrátí do nás. Ja si prdal. Ty nepíš. Jo, ježiš! Ty vole, hoďa za prdele. Přesně, hoši. Píším! Ne, já jsem si vyhodil pištru. Dokončení Cristiano Ronaldo. Ty vole, hej, kadač. Hej, kde je ten míč? Tu je. Kde je ten míč? Ne! Áno jo! O, díky za push! Wow! Ja sa očistujete, že jo? Á, ne! Fuck! Jo, díky! Ej, kde je? Jo, on je tam. Tam je, bim! Díky! Ty vole, ne! Odkopávaj ho! Ty vole! Kutere, ja ti to tady... Ne, kam tyš! Kutere, ja tě jistím ze zadu. Neboj. Ty vole, ne! Já budu ten keeper. Sakra! Keeper. Ty vole, Paldo! Ale tak, Mune, víš co, to nekikuj. Zakaž tu PvP. Chápeš, PvP sa tu nedá ovplyvniť. Áno, áno! Dám druhý gol, Galilo! Dám druhý gol! Ne! Ty vole, doraz, ty vole, Paldo, predále, rádať. Mám loptu. Jo, máš skáček, hej. Kofurici, vole, že jo. Ona mi uteka, to není fér, hej. Ty vole, to sú lagy, čakajte. Kde je? Zmizel. Aha, lebo ja som dával stop lag, okej, nevadí. Takže ideme po novú loptu, okej, zatiaľ je to 1-0 pre mňa a Galila. Ty!
OK, ideme. 3, 2, 1, GO! Ne! To ne! Ty vole! Hej, ale to golilo, jdi do prdele! Sakra! Už si tak ale víš co, tohle nejde, teď já jsem mrtej! Teď Galileo mě zeptu. Ty jsi mrtej. Už si tak ale víte co, jako. Ty vole, bacha Galileo. Stopněte to. Ty jo. Ne. Hoši, stopněte to. Ty vole, pán to Hoši. Ty vole, pojď. Jste takový parchanti. Pávnat. OK, že to tě tuná, ale OK. Oh, potřebuju věc, nemám čím střílet. Tady máš. Nech ti Galileo dá. Já tu už hrajem s Lunterom. Ty vole, Lunter hodět. Je. Yeah. To si smajne. Ano, choď Galileo. No, ty svinio. Ty vole. Prihraj, prihraj Galileo, prihraj. No ty vole. No, to bylo tak těsně! Jo, jo! Počekej! Galilo, ty jsi málem byl mrtvej! Ne, hej, bude, stůj! Jo. A tě zkosy! Jo, 2-0! Mude, ale koukni se, kolik máme doopravdy bodů. Jo, no. To je buk. Ty vole, ty do mě nepočtu chuj. Gadač, OK, jdem spadnout novou loptu a ani hnuť. Loptu. Hej, Lutere, dáme taktiku, hele, hele. Lutere. Jo. Hele, hele. Taktika. Pro tady point. Míč. Tamhle brána! Vyhraj. Ty vole, Lunter, pál do prdele. Jo, ne! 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 Já vás sleduju ne, pozdraví. To ty vole, ne! Ne! Ano! Druhej vrličine! Druhej! Ty vole, Lontar, ty... Ne! To je dobře brány. Ty vole! Jo, ne! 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 Ale, Luntere, chytej ze strany! Pojď, nahrávka. To je nějakej centr, nebo co? Čekaj, Galileo, já tě puštím. Centerback, vole. Ne! Hej, v more! Jo! Já to vychytám, já to vychytám. Jo, ty vole! Já teda... Bože, to je retard, ne! Gol! No! Ne! Buuuu! Tak. 2-1. 2-1, okej. Galileo nevadí, úplně v pohodě. A tak ještě vyhráváme 2-1. Luntere, high five! Tak 3, 2, 1, teď. Oooooooo! Oh! Lutere, nahlávka! On si ježí za vlastnou anu v celu. Nahrávka a malý gól. Ty vole, ty vole, tak ale ne. Na to! Jsi svině! Jaké? Hoši. Nikam nepůjde. Takovej normální kicker. Znáte... Pojď. Dopředu pojď. Ty co máš za cheaty? Já? Jo. Skill. Ty vole. To je skill jak něco. Kam lezeš? What the fuck? Ty vole, on nám zdral. Ty naštvaný na nás. Ty vole, Ne, to jsem nechtěl, já jsem ho nechtěl pasnout. Pasnout, vole. Pasy, vole. Ne. Luntere, pojď, pas. Pas. Takhle, Luntere. Já ti dám pas, tam poletíš dozadu, ty. Ne. Ty vole. Pasy. Hejka, tak má kreativ. Nemám kreativ. Všetci si dajte. Ty nemůžu pouknout. Jo, aha, až teď jsi se kreativ. Ne, ale tak, jo, Galileo, přesně takhle. Ne.
Jo, taková kde, Káčko, kde? Kámo, taková Káčka. Kdo? Nevím, někdo. Jo, ty? No, no, fuck! To už tam je lopta, počkajte ma, hej. Ne, ne, no, ty vole, ne! Galilo, prihraj, prihraj! Prihraj, Galilo, ano! What the fuck, sounds? A Lunter, ty pojď, pasej, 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 pasej! Ne, to jsem nechtěl, ne, ne, ty vole, ne. Ještě trochu! Já to dorazím, já to dorazím! Ne! Ne, ještě to! Jde za čáru, vodko, bod banky, vole! To se ne... Dejte si všichni god, Lutere, ty jaký. Ok, protože sa nechceme boxovať, no tak si dáme god. Čakajte. On. Počkaj, lopta je tu na. Dobre, loptu spawneme, ok a... Počkajte, hej, nie, počkajte, kým tam prídeme. Hej, lopta uteká, what the fuck. Je, počkaj, sorry. Ok, poď, 3, 2, 1, go! Počkej, kde, kde je tamhle? Tamhle, zabij, zabij, zabij! Budu odpalovat. Odpaluju, hoši. Ty vole, pádu! Pojď, pojď, pojď. Tak pojďte, hoši, pojďte si, promíč. Pojď. Ty vole. Pojď, back. Ten tady. Ne! Center, center. Lutere, pojď dozadu. Ty vole. Tu pojď, tu pojď. Center, center, center! Ne! Jo, jo, jo! Počkajte, počkajte, hej, more! Potřebujeme ho dostat. Kde bych nečekal? Galilo, ano, pojď, pojď, pojď! Ne, Kadač, choď preč! Ještě si ho pustni! Jo! Dojme, ne, já jsem si otevřel inventář! Ne! Jo, jo, ne, Kadač, toto pr... It. Jo! Jo! Ano, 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 mám loptu, mám loptu, mám loptu! Na centr, na centr, na centr! Ty vole! Ty vole! To jsou centry, vole. Ty vole! Kde to střílíš, vole? Ty prdel. Ty vole, ale to sa nedá! Piči, kde? Chudák villager! Ne! Lutere, Lutere! Co to je za píštění? Piči, tam ne, tam ne! Lutere, tady! Pas na mě, pojď pasy! Ne! Ne! Jo, Gadlo, daj, rychlo! Ne! Jo! Jo! Ne! On jde za bránkou! Hej, počkej, tak tohle dáme rohy nebo něco. Jo, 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 jo. Ty vole. Ne! Ne, ty vole! Galo! No ty vole, jo, dobré, dobré lopta. Ty vole. Lutere, utíkej a pojď solíčko, Lutere. Pojď, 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 Lutere, solíčko. Pojď, pořádné solo. Ne, neboj se toho, ne, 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 toho, ne, klad je všechny. Jo, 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 dobré, teraz už. Daj si prdel, lak, laky. To máš jenom ty a to je legenda. Jak utíká! O díky, díky! Ty vole, debilný villager, on to jíbe. Ne! Jo, pojďte! Ty kři a kvá! Ty vole, teraz tak sám išiel do brány. Pojď na mě! Tady! Ty vole! Já si prdol. Ty je, a jo tamhle. Pojď, Zadu. Pojď, pojď no. Dopředu. Zase dopředu. No si nedal, kámo. Zpátky, zpátky, zpátky. No ty... Aha, tak ne. Před bratu, mone. Jo, dobré. A rychle chod dozadu. Ne, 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 ne. Pána. Asu ne! Jo! Jo, běžím! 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 Na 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 na
Lucere, pojď mi center, pojď mi center, jo! Ty vole, ne! Skóra! Dva. Kurva. Dva je. Okay. Ideme na poslednú hru a táto je už rozhodujúca. Takže jedna je. Dáme to. Lute. Počkajte. Hej, to nebolo platné. Je to zpátky. Tak jo. Je zpátky. OK, 3, 2, 1, go! Ah, tohle to nejde. Hej ty vole, Galo, já mám ísť proti dvom. A čo? Hej, já mám to nemat her, jo, ne, prosím. Ne, mám ho, ty vole. Ne, ty svíňa, kde seš? Ty svíňa, velím čer. Mune, ty ho kurkujete, ale. Lutere. Vy s těma okurkama někam. Pojď Lutere, tady na stranu. Aló! Lutere, pojď tady takhle do strany, pojď. Ty vole, ne. Te, dalej. Galilo, dopredu, Galilo, dopredu. Galilo, jo, pomé! Ne! Tady ty podlal takový lagy. Ne, a tam je Galilo, solo! Ne, jo! Do piči. Vyhrali sme. Jo. OK, a pretože si to zaslúžime, no tak bude ničiť toto tu na štadión. Jo, tak protože my si zasloužíme, tak vám zničíme druhou stranu. To je hustý. Takhle řeči svá reakce, tyjo. Ne, no já vám zničím bránu, to je lepší. No ty vole, wow! Wow, mám lagy! A teraz, aha, teraz stádě. Ještě ten. Až po stádě dáme replace TNT. Viac TNT! Dúfam, keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, sledujte nás naďalej a my sa budeme tešiť u ďalších videí, takže čus! Čau! Čau!